Ty mrkni na tu kulu, vem si tam mám klíč. Zkus to dotáhnout. Tam bylo, jo? No však jo, to tam popraskalo, já vím, co s tím je. Máš mi někde klíč? Že v kufru je tam. Ten stříbrnej. Sednácka, jo? Jo. Jo, tam nějaká kačena, se chci podívat. Počkej, jako na ty kardánu? No, tož tam je one kekuly tam. Jo, už to vidím. No, musíš pod to vlíct, no. No. Jo, je v pohodě. No, jak tam vypadá? Jo, dobrý. Jo, ty vole, ne, že to tam rupne. Dobrý. Slyšíš tu motorku? Jo, slyším. Bez tak Zdeňa jezdí. Jo. Hej, kurva, je to rozbržený. Ty vole.